Vážení kolegové, děkuji za možnost vystoupit na tomto zasedání a ve svém povídání bych se chtěl zaměřit na dvě věci. Jednak na to, jakým způsobem je možné uzavřít palivový cyklus v jaderné energetice a také, jak tato recyklace vyhořelého jaderného paliva a uzavřený palivový cyklus ovlivňuje dobu a velikost toho trvalého úložiště jaderného odpadu, které musíme někdy v budoucnu mít. To povídání jako je ovlivněno i těmi událostmi, které se staly na přelomu tohoto roku v této zimě a také ty události, které jsou v posledním týdnu. Ukázalo se, že ta současná zima ukázala, že bez jaderné energetiky se obnovitelný mix vytvořit nedá a hlavně v Německu se ukazuje, že bez těch jaderných bloků tak je velmi silná závislost na fosilních palivech, ať už je to plyn anebo uhlí. Zároveň Francie už dlouhodobě ukazuje, že nízkoemisní mix postavený na jaderných a obnovitelných zdrojích tak je velice ideální z toho pohledu emisí CO2. Zároveň se ukazuje, že ta snaha přechodu od uhlí k plynu, tak nejenže není tak výhodná z toho hlediska emisí skleníkových plynů, protože pokud započítáme u plynu ty úniky metanu během těžby a dopravy, tak se dostává pomalu blízko k tomu uhlí, ale zároveň se ukazuje, že ta Evropská unie je velice silně závislá na Rusku v těch fosilních palivech. Takže v tomhle tom ohledu je opravdu jasné, že ten bez těch jaderných zdrojů se neobejdeme. Ta ukázka je vidět na příkladu toho Německa, kdy v tom bezvětrném konci minulého roku tak se ukazuje, že ač má Německo velmi vysoké výkony slunečních a větrných elektráren, tak stejně dominantní část v tom zimním období, bezvětrném období, dodávají ty fosilní nebo jaderné zdroje a to taky velice silně ovlivňuje cenu té elektřiny, která se z toho plynu nebo z plynu vyrábí. Zároveň se ukazuje, že v té době ty emise, nízké emise má pouze Francie, Švýcarsko a Švédsko, které mají mix dominantně postavený na jaderných a obnovitelných zdrojích a čtvrtým státem je tedy Norsko, které se může spolehnout na velké kapacity ve vodě. Ta letošní zima velice silně ovlivnila pozici jádra v Evropské unii a i to byl jeden z důvodů, proč se jaderná energetika dostala do taxonomie Evropské unie. Teď jenom bych malinko připomenul, co reálně ta taxonomie znamená. Ukazuje, že nebo říká, že jaderné zdroje jsou udržitelné a v souladu s těmi environmentálními cíly Evropské unie a zároveň jako je v ní dána snaha na to, aby ta jaderná energetika byla co nejvíce environmentálně citlivá a tohle to vyjadřuje v tom, že kromě té velmi vysoké bezpečnosti těch jaderných zdrojů, tak požaduje i to, aby co nejefektivněji využívali to jaderné palivo, aby do toho podzemí šlo co nejmenší část toho vyhořelého paliva, čili co nejméně toho jaderného odpadu. Ty limity, které tam jsou, tak jsou dány právě z toho pohledu, takže třeba to, že do roku 2040 jako bude ta současná taxonomie využívána pro ty současné bloky druhé generace, tak neříká o tom, že by se tyto bloky nemohly financovat a nebyly by považovány za udržitelné po tomto termínu, ale říká to jen to, že bude
potřeba, nebo do té doby se posoudí, jestli ta technologie se neposunula dál a není potřeba tu taxonomii nějakým způsobem upravit ty podmínky. Stejně tak je to s tou limitou v roce 2045 na stavební povolení nových bloků třetí generace. Jak už jsem říkal, je tam ten tlak na maximální dostupnou úroveň bezpečnosti a tlak na snížení objemu vyhořelého paliva, čili tu recyklaci. Z tohohle z toho pohledu je trošku v rozporu ten další bod taxonomie, který říká, že je třeba co nejrychleji využít to, využít nebo postavit to trvalé úložiště. Protože, jak si za chvilinku řekneme, tak v okamžiku, kdy chceme provádět recyklaci, tak nepotřebujeme tak brzo to jaderné úložiště. Kdy tedy to reálně to úložiště je potřeba? Reaktor o výkonu okolo 1000 MW, tak potřebuje v aktivní zóně okolo 80 tun paliva. Když si vezmeme kontejnery Castor, které se využívají pro uložení, pro to suché uložení toho vyhořelého paliva, tak v tomhle tom ohledu jako několik těch pár těch Castorů vlastně celou tu aktivní zónu, která se využívá 4 roky, tak vlastně stačí pro to uložení. Z toho důvodu pro uložení veškerého objemu toho vyhořelého paliva, které se vyprodukuje za celou dobu životnosti té jaderné elektrárny, tak v podstatě stačí přechodné úložiště v areálu té elektrárny a v tom 60letí nebo v té řadě desítek let, kdy ta jaderná elektrárna funguje, tak tohle to úložiště velice dobře to vyhořelé palivo umožní kontrolovat a umožní ho bezpečně ukládat. Čili ta nutnost toho, že to vyhořelé palivo projde nejen bazénem, čili tím vodním úložištěm, ale tím suchým uložením například v těch Castorech a dalším chlazením, které trvá desetiletí, tak říká, že to ukládání pod zem bude až velice nebo po řadě desetiletí a i to je důvod, proč u nás se jaderné úložiště plánovalo až v roce 2065. Každá recyklace a uzavření palivového cyklu tak oddaluje nutnost toho úložiště a zmenšuje jeho objem. Čili ten závěr, který z toho plyne, je, že vyhořelé palivo není reálný technický problém nebo environmentální problém, je to čistě problém sociologický a psychologický. A to uzavření palivového cyklu odkládá nutnost trvalých úložišť a zmenšuje i jejich počet. Takže jestliže třeba Evropa půjde tou cestou jako recyklace a využití toho vyhořelého paliva, tak v tomhle tom případě nám bude stačit pro celou Evropu jenom pár úložišť a třeba by se u nás ani to úložiště stavět nemuselo. To, že to trvalé úložiště lze vybudovat, ukazuje Finsko, například úložiště Onkalo, kde v tomto roce se začala ražba toho prvního úložného tunelu a od roku 2024 se tam bude ukládat, ale i to Finsko tu dominantní část jako bude ukládat až za desetiletí, takže to je stavba, která má čistě ukázat, že to funguje a nemá příliš smysl tlačit na výstavbu těch dalších úložišť. Jestliže se chceme podívat na tu recyklaci, tak si musíme připomenout základní faktory, které jsou spojeny s tím jaderným palivem a víme, že dneska jsou nebo existují dva typy těch těžkých jader, které je možno štěpit. Jeden typ je ten, ve kterém je lichý počet neutronů a záchyt neutronů i s velmi nízkou energií a ta velmi vysoká vazebná energie, která je daná párováním těchto neutronů, tak vlastně stačí na to rozštěpení. Takže izotopy uranu, které mají lichý počet neutronů, což je uran 235, tak jsou velice dobře štěpitelné už těmi neutrony s nízkou energií a mluvíme o takzvaném štěpném materiálu.
Ovšem bohužel toho uranu 235 je v přírodním uranu pouze 0,7%, daleko více, 99,3% je tam toho uranu 238, který takto lehce štěpitelný není, takže v tomhle případě musíme teprve ho transformovat na uran 239, který se beta rozpady rozpadne na plutonium 239 a to plutonium pak má lichý počet neutronů a je tím štěpným materiálem, který se dá využívat. Čili jestliže my chceme využít veškeré to palivo a zároveň chceme co nejvíce toho vyhořelého paliva spálit, tak musíme nějakým způsobem přeměnit ten uran 237 na to plutonium 239 a zároveň musíme umět spálit to vyhořelé, ty vzniklé transurany, které jsou v tom vyhořelém palivu. Ty reaktory, které existují, nebo ty návrhy a typy reaktorů, tak jsou takové dva základní typy. Jednak jsou to reaktory, které využívají toho, že neutrony s velmi nízkou energií tak se velice dobře zachycují, čili ty klasické reaktory, které ovšem nedokáží nebo nemají podmínky vhodné pro efektivní přeměnu toho uranu 238 na to plutonium 239 a zároveň taky nejsou tak efektivní ve spalování toho vyhořelého nebo těch transuranů, které vznikají při ohření elektrárny. K tomu se hodí daleko lépe rychlé reaktory, které jsou velice často nebo se v současné době tolik nepoužívají, ale připravuje se jejich využití v té nové generaci reaktorů, která teprve přijde na scénu nebo přichází teprve na scénu. Tím se dostáváme ke generacím jaderných reaktorů. Ta první generace to byly ty první zkušební reaktory, druhá generace to jsou ty, které dominantně slouží nyní v energetice a jsou to většinou ty klasické reaktory, které využívají ty termální neutrony. Ta generace 3, to je ty reaktory, které nyní nastupují a které by se třeba stavěly v Temelíně nebo se plánují stavět v Temelíně, jsou to ty klasické typy a vznikly evolucí z těch reaktorů druhé generace. A v té generaci 4 právě jsou různé typy, které by umožnily jednak efektivně využít to palivo, spálit část toho vyhořelého jaderného paliva a zároveň i velice efektivně vyrábět energii. Ty reaktory třetí generace, jak jsem říkal, to jsou ty, které v současné době nastupují. Měly by mít daleko lepší bezpečnost, daleko lepší ekonomiku, životnost přesahující 60 let a měly by využívat právě to recyklované palivo typu MOX nebo REMIX, které umožňuje část toho vyhořelého paliva využít a snížit objem toho vyhořelého paliva. Čili ta snaha o recyklaci je už s těmi klasickými reaktory, které jsou v současné době v činnosti a to tím způsobem, že se využívá specifické palivo MOX a REMIX, které využívá to plutonium, anebo část toho vyhořelého paliva, která existuje. Ty rychlé množivé reaktory ty by měly daleko lépe využít nebo umožnit daleko efektivnější spalování toho vyhořelého paliva a zároveň daleko efektivnější přeměnu toho uranu 238 na plutonium 239. Tam dokonce se můžou ty rychlé reaktory nakonfigurovat do množivé konfigurace, kde produkují daleko víc plutonia, než spotřebovávají, čili jsou množivé a produkují další palivo. Mezi ty reaktory čtvrté generace právě řadíme čtyři typy, které využívají ten rychlý model, čili jsou to ty rychlé reaktory a potřebujeme hlavně pro zvýšení efektivity využití uranu a i využití tória, kterého je daleko více a i tam musí se přeměnit to tórium záchutem neutronu na tórium z tória 232 na tórium 233 a rozpadem pak na uran 233, který lze potom spalovat. Čili umožní snížení objemu a nebezpečnosti toho radioaktivního odpadu a umožní efektivnější výrobu
elektřiny a efektivnější spalování toho přírodního uranu. Patří mezi tyto reaktory čtvrté generace patří několik typů. Je to sodíkem chlazený reaktor, který právě dva tyto reaktory jsou první takové prototypové, které komerčně dodávají elektřinu Bělojarské elektrárně a nový se připravuje v Indii v Kalpakamu. Je to olovem chlazený reaktor, který se buduje prototypové zařízení v Rusku, Brest 300. Jsou tam rychlé reaktory chlazené plynem, potom reaktory, které využívají tekuté soli a tekuté palivo a potom taky tohleto jsou reaktory, které umožňují ten množivý režim nebo umožňují to spalování vyhořelého paliva. Naopak jako vysokoteplotní plynem chlazený reaktor a reaktor chlazený superkritickou vodou, tak ty umožňují velice efektivní produkci tepla pro průmysl anebo elektřiny také pro průmysl. Já jsem se zmiňoval o tóriu. Tóriu je ve světě více a jeho využití umožňuje i, řekněme, menší produkci méně nebezpečného vyhořelého paliva nebo toho jaderného odpadu, protože se tam neprodukují ty velmi těžké transurany. Tou cestou tória se snaží jít Indie, která by chtěla pomocí kombinace těch zmíněných rychlých reaktorů, právě sodíkem chlazený rychlý reaktor a těžkovodních reaktorů, které umožňují efektivnější využívání toho uranu 233 a zároveň v kombinaci s tím tóriem, tak by chtěli přejít na tóriový cyklus. Je to dáno tím, že Indie má velice málo uranu, ale má velké množství tória. Ty klasické reaktory tak v současné době jsou velice často zmiňovány a velice uvažuje o malých modulárních reaktorech. Ty by měly řešit dva problémy. Jednak využití té jaderné energetiky v decentralizované energetice a druhá, ten zásadní finanční problém pro jadernou energetiku, který je dán tím, že je to velmi vysoká počáteční investice, a ta cena peněz a cena toho financování je velkou částí těch nákladů. Čili měli by umožnit postavit velkou elektrárnu postupně a postavit malý blok třeba pro teplárenské účely nebo podobně v blízkosti města. Možné varianty jsou jednak ty založené na tom klasickém základě, ty klasické reaktory, pak takové malé modulární reaktory čtvrté generace a pak bateriové systémy, které umožňují vytvořit kompaktní aktivní zónu, která bude bez výměny paliva fungovat 10 nebo i 20 let a bude se v podstatě v kontejneru přivážet na to dané místo a vyměňovat v podstatě jako celek. Zatím je třeba říct, že ty malé modulární reaktory jsou spíše exotika pro specifické účely, jako je třeba plovoucí elektrárna Akademik Lomonosov a bude ještě nějakou dobu trvat, než se dostanou do praxe a než hlavně potvrdí ty své ekonomické výhody. Je třeba říct, že třeba z těch, které jsou nejbliž tomu, aby se dostali do praxe, tak jsou právě ty, které jsou postavené na té klasickém lehkovodním typu, a to je třeba americký NuScale. Ty inovativní malé modulární reaktory, tak dokončen byl nedávno plynem chlazený vysokoteplotní reaktor, který umožňuje produkci velmi vysokých teplot a velice efektivní produkci elektřiny a takovýhle malý modulární reaktor se rozběhl nedávno v Číně. To, jestli je ekonomicky konkurenceschopný a jaká je jeho ekonomika, to se teprve uvidí. Je celá řada takovýchhle konceptů, ale jak už jsem zmiňoval, tak kromě těch dvou zmíněných, ať už ten Akademik Lomonosov nebo ta čínská varianta toho
vysokoteplotního plynem chlazeného reaktoru, tak všechny ostatní jsou většinou na papíře a teprve se čeká k tomu na to, až se dokončí nějaký prototyp a začne se sériově výroba a ukáže se, jestli jsou opravdu ekonomicky konkurenceschopné a ekonomicky přemůžou nebo v podstatě mohou konkurovat tomu těm velkým reaktorům, které k té své velikosti přišly právě z těch ekonomických důvodů, protože cena neroste tak rychle jako ten instalovaný výkon. Úplně na závěr, jako bych chtěl zmínit ještě jedny systémy nebo jednu technologii, která by mohla pomoci při přepracování nebo spalování toho vyhořelého paliva, toho jaderného odpadu, a to jsou urychlovačem řízené transmutory, které využívají urychlovač protonů, který s vysokou energií dopadá na těžké jádro a tříští ho a produkuje se velké množství neutronů, takže reaktor v té štěpné řetězové reakci nemusí produkovat tolik neutronů a v podstatě je řízen a ta štěpná řetězová reakce je řízena tím urychlovačem. Čili každá porucha, reaktor je podkritický, každá porucha znamená jeho zastavení a zároveň není citlivý na to, jaká je ta aktivní zóna, z čeho je složená, takže může být složena právě z těch transuranů, které nechceme dávat pod zem a které chceme spálit a dokáže je takhle spalovat. Nakonec své přednášky bych chtěl jenom jako udělat takový ten závěrečný přehled, co si myslím, že byste si z toho mohli odnést. V tomto roce nastal dramatický zlom v pohledu evropských států na jadernou energetiku, který je daný průběhem současné zimy a událostmi na Ukrajině. Jaderná energetika byla zařazena jako udržitelná do taxonomie. Trochu protichůdný je tam požadavek na uzavření palivového cyklu nebo tlak na uzavření palivového cyklu a rychlou výstavbu trvalého úložiště zároveň. Vyhořelé jaderné palivo není technický ani environmentální problém, jde o problém čistě psychologický a sociologický. Recyklace pomocí paliva MOX a REMIX je už nyní a i to je cesta k tomu, řekněme, postupnému plnému zavření palivového cyklu. Pro udržitelné využití jaderné energie je ovšem nutné využít rychlé reaktory, které umožňují využívat veškeré to jaderné palivo a umožní využít třeba i to thorium, které je z řady hledisek, těch environmentálních hledisek, lepší. Velký potenciál může být v malých modulárních reaktorech, ale to se teprve ukáže, pokud se dokáže vyvinout kompaktní model s masovou produkcí. Míru využívání jádra velice silně ovlivní reálná míra vlivu emisí CO2 a jak opravdu budeme potřebovat přejít k tomu nízkoemisnímu mixu. A je třeba říct, že žádné řešení není ideální, ale opravdu podle mého názoru se ukazuje, že bez těch jaderných zdrojů ten nízkoemisní mix se ani v Evropě, ani ve světě uskutečnit nedá. Děkuji vám za pozornost.